To je důležité upozornění pro všechny mluvky, povídálky a chlubílky. Nikdy nemluvte do větu. Proč dávám upozornění do pohádky? Protože lidi čtou lidi pohádky, čtou upozornění. Minulou sobotu si takhle kráčím po ulici. Kráčím, vykračuji a v tom uvidím po větru letět jedny láry, fáry, byly obrovitánské jako slon. Určitě do větru vypustil nějaký vejtaha. Kdybych včas neuskočil, srazili by mi klobouk. A víte, jak vzácný je to klobouk? Bydlí pod ním jedna jediná hlava. Ta nejlepší, kterou se mi podařilo sehnat. Ale jak jsem se radoval, že mi Láry Fáry neublížili, nevšiml jsem si, že hned za ním letí. Třesky, plesky. Třesky mě třeskly po hlavě. A plesky mě plesly na obě tváře pár facek. To dnes mě sprbí obě tváře. Do větru, ale od té doby nemluvím. Rozkazuje. Píseň zapisuje. Ať se honem sešikují vojáci. Ať se honem klauni hlásí o práci. Ať se každý ozbrojí až po zuby. Ať se každý na svět šťastně zazubí. Ať se všichni přichystají do boje. Ať si všichni užívají pokoje. Dobudeme spolu celý svět. Každý zasadí krásný. A tak se stalo, že druhý den ráno se před palácem sešlo množství klaunů. Smíšků i docela obyčejných. Človíčků a vojna se nekonala. Co pak se dá dobývat svět? Rozsmátnými lidmi, kteří všude po okolí sázejí květy. Tak to dopadá, když je císařský písar hluchý. Strávy vylezlo sluníčko sedmitečné, zamračilo se na sluníčko nad sebou a povídá: stejnej jsem hezčí než ty. Jsem! Nejsi. A jsem duplo sluníčko sedmitečné, protože jsem červené a mám tečky. To máš přikývlo sluníčko nahoře. Tak vidíš, a ty nemáš ani puntík. Proč? Protože jsem sluníčko ze všech nejsluníčkovatější. A proč mám tečky já, vejtaho? Aby si nás nepletli, usmálo se sluníčko nahoře. Tak dobře, řekl sluníčko sedmitečné a rychle drmolelo.
Buď si nejsníčko, buď si nejsníčko, čko nej... Musíš pomalu takhle nejsluníčkovatější. Buď si, co chceš, ale hezčí než já, stejně nejsi. Křikl sluníčko sedmitečné a uletělo. Nemám čas, řekla mi bicyklová víla, když jsem se jí chtěla na co si zeptat. Spěchám do květinové kosmetiky, brzy bude zavírací hodina, kdy zavírají kalíšky květu a na mne by nezbyla ani špetka pilu, kterým si pudruju nosík. To jsou ale věci, pomyslela jsem si a dívala jsem se, jak víle sedla na svůj skládací bicykl a uháněla pryč. Za malou chvíli se za keříkem ozval. Pčš. Hned jsem se tam rozběhla. Hrůza. Bicyklová víla měla defekt. Smutně seděla na zemi a slzy jí padaly na zvonek a ten smutně cinkal. A pěšinkou v trávě dupal Ježek Joška a uraženě brumlal. To jsou ale způsoby. Jezdit Ježkovi po hřbetě zrovna, když se mu zdají nejkrásnější ježčí sny.